Já píšu někdy od 12 let. Začínala jsem básničkama, pak krátký příběhy, pak fantasy knížky. No a do toho se vlastně vmístil ten urbex a to zase umožňuje trošku jiný pohled na to psaní. Já vlastně chodím do opuštěných baráků, abych tam načerpala nějakou inspiraci pro další tvorbu. Dělám z toho reportáže, i to potom zapracovávám do nějakých příběhů a podobně. A na focení je to úžasný, protože to má úplně jinou atmosféru než jakýkoliv dům, který je obydlený, kde se pohybují lidi. Do těch zdí jsou prostě zapsané osudy těch lidí. Bejt uvnitř takového domu, tak to spouští obrovský mechanismus fantazie a člověk přemýšlí nad věcma, které by ho normálně nenapadly. Je to prostě pecka, jako vypráví to. Já jsem Katka Havlíková a píšu o urbexu.